Já jsem táta dvou dcer, vlastně úplně obyčejný otec, který má starost. Od Marka jsem dostal za úkol vyjádřit se k tématu environmentální krize, jenom abyste věděli, o čem bych tady měl mluvit. Živím se psaním a vydáváním knih, jestli chcete, ať trochu užijeme, takhle vypadá naše poslední kniha. My jsme si dali do vize, že se chceme stát nejekologičtějším vydavatelstvím v Evropě, zcela organicky. Jsme na, prosím, jestli chcete, pořád, jestli to jak to vypadá. A vlastně kromě toho, kromě těch knížek se snažím dělat, co můžu, abych se mohl podívat do zrcadla a do očí svých dětí a vlastně jejich kamarádů, protože to je pro mě stále důležitější motivace. Jinak děkuju za to, že tady můžu být, protože mi přijde, že v době, jako je tahle, není nic důležitějšího, než se potkávat nad těma složitýma tématama, vylaďovat se a propojovat síly, v čemž Patagonia mně přijde, že hraje strašně důležitou roli. A to mi taky přijde pro mě podstatný. My jsme vydali knihu o Patagonii, mimo jiný, taky když tak počnu kolovat. Je tady někdo, kdo ji nezná? Vůbec nedivím. Jako je náš ležák. Protože přišla asi 15 let předtím, než jsou na ně lidi připravený, mám pocit. A Patagonia je pro mě takovej příklad toho, jak by měla fungovat korporace v budoucnosti. Takže mi přijde skvělý, že tady můžu být s vámi. Chci říct něco maličko, jaký je můj vztah k tématu. Chci vám říct, jak moc jsem se v tom vztahu splet a jak chápu, co se vlastně děje. Velmi laickýma slovama. Já ho čtu a dost čtu tyhle ty jako blbý knihy o těch složitých tématech. Část roku jsem vždycky někde v zahraničí a mám kamarády po celé planetě. Brisbane, Západní Afrika, Bolívie, Kalifornie, Holandsko, Švédsko. Takže mám pocit, že mám celkem z první ruky informace o tom, co se kde děje, jak se nám to klima mění. A do letošní zimy, do té zimy, co byla, ne do té letí, já měl pocit, že stačí, že to na nás vlastně, že to za nás vyřeší politici a vědci, bo vědci s politikama se spojí a tak to jako hezky za nás vyřeší. A nějak jsem si myslel, že prostě stačí teda, když budeme žít každý sám, co nejpoctivějíc a ono to nějak půjde. Měl jsem takovou tu metaforu kolibříka, jestli znáte, jak hoří les a všechny zvířátka utečou dolů řece a teď tam jako bezpečně u té vody stojí a jenom ten kolibřík lítá. Vždycky na toho zobáčku nabere trochu vody, letí k tomu lesu, teď to tam takhle vypustí a takhle lítá. A jak je jednou u řeky, tak ty zvířátka si tam zaklepou takhle na čelo, říkají, co blbne, že to nemá žádný význam tohle se dělat. A kolibřík říkal, nebo prohlásil, hele, já dělám, co můžu. Tak mi přišlo, že to je ono, že prostě to stačí. A já mám pocit, že to dělám docela dost, někdy až tak, že se třeba urvu. Založil jsem třeba KPZ-ku u nás v Modřanek, já žiju na jihu Prahy, dneska je to symbioza 70 rodin, kteří si zajišťují jídlo bez supermarketů. Spolu založil jsem tady spolkový obchod na Florenci Obživa, který taky pomáhá propojovat lidi, kteří mají jídlo s těma, kteří jídlo potřebujou. Jeden z takových jako hezkých projektů bylo, vydali jsme tady domácnost bez odpadu, což je taková bible zero waste hnutí. Relativně jsme s tímhle tématem pomáhali tady. 7 nebo 8 let pomáhám ve škole svých dětí, což je státní Montessori škola, tak relativně unikátní projekt. Nemáme auto vlastně od asi už rok teďka a žijeme relativně minimalisticky. Meju nádobí nad kýblem, mejeme se nad kýblem, vlastně děláme spoustu kravin, který já jsem si do konce loňského roku myslel, že to vlastně jako stačí. No. Pak přišla zpráva IPCC říjen 2018, která byla fackou, asi pro většinu z vás možná taky. Její hlavní sdělení pro mě bylo, že už je OK se z toho zbláznit, že už je to tak vážný, že už it's OK to freak out, že už jako je to fakt jako blbý. Akorát mi došlo až v lednu tohoto roku, že to vlastně, přestože o tom jako čtete, říkáte si, ty vole. Takže to je vlastně teorie, až v lednu, v polovině ledna. Já jsem se ocitl na jedné farmě na jihu Austrálie, kousek od Melbourne. A zrovna to byla jedna z takových těch vln veder, které tam jsou zcela normální.
a já jsem tam v 45 stupních pěstoval řekvičku ve stínu. A vlastně si jako vyzkoušíte, jak to je, když nemáte kam utíct, žádná klimka, nic takového. A protože to je v místech, kde v roce 2009 uhořelo 173 lidí, na Wikipedii se to dá najít pod termínem Black Saturday Bushfires, tak jsme tam 3 dny nedělali nic jiného, než jsme se připravovali na požár. A vlastně já jsem tam zatáhl svý děti, já jsem tam byl s manželkou, s dětma, a teď vlastně žijete v tom, že vlastně můžete schořet. Tak si, kdybych měl vlasy, tak si je rvu tenkrát, protože my jsme fakt nedělali nic jiného, než jsme kopali drny, sekali keře, prolejvali seno a prostě se připravovali na to, že to přijde. Že to bylo fakt vážný. Největší alert. Kousek od nás v Port Augusta padaly různě ty teplotní rekordy, víme to, že z Evropy to známe, v Port Augusta 49,5, kousek pod náma v Melbourne se zrovna hrálo Australian Open, tak tam zatahovali střechu a začali klimatizovat, aby vůbec byli schopni ty hráči hrát, protože to nešlo, že to nebylo ani nažití, že jo, natož na hraní. Tak to byla Austrálie. My jsme se pak přesunuli na Samou, což má být jeden z takových těch korálových rájů v Pacifiku. No a teď se tam ponoříte a vlastně zjistíte, že tam žádný korály nejsou. Vlastně jsou a oni jsou mrtví. Že stejně jako na souši jsou tyhle ty vlny veder, tak oni se proženou občas i tím oceánem. A vlastně to všechno zabijou. Takže tam máte takovou tu šedou kaši, jsem tam nějaká rybička. A na jedné straně jednoho z těch dvou, to jsou dva ostrovy, ten stát, tak tam to trošku byly fialové části, že se to jako znovu to chytalo nějakou sílu, ale jinak prostě všechno mrtvé. A jsme se přesunuli na Nový Zéland, kde podobně jako u nás neprší a strašně tam vylítly ceny potravin, hrozně drahé potraviny. A teď, když tam přijete do nějakého biokrámu, kde se zabývají tím, odkud ty potraviny jsou, tak čtete, že u X položek se prostě neurodilo. Sorry, není, nemáme, dovážíme z Austrálie, nebo prostě to není. A mimo jiný, tam byla taková ta první vlna těch pátečních climate strikeů. Vzpomenete si možná teď, to bylo 20. září, tak tohle byl březen, tak jsme se zúčastnili v Aucklandu. A byla to doba, kdy jsem začal vnímat Gretu. A přečetl jsem si ještě, vlastně já jsem tam četl tuhle knížku Neobyvatelná planeta, což je to nejstrašidelnější, co na tohle téma někdo populárním laickým jazykem napsal. A mně tak nějak došlo, že kolik dřív to nedá, že to prostě jako je úplně blbě, co jsem si já myslel, že problém číslo 1 je CO2 a že to prostě politici nevyřeší, že se do toho prostě musíme opřít všichni a změnit systém, že prostě ta změna, která musí přijít, je systémová, že nestačí, aby jsme se změnili, nebo aby jsme prostě žili minimalisticky a nakupovali do nějakého recyklovaného kelímku, že to je prostě blbost. A dám to smysl trošku, můžu pokračovat, nebo jste ještě se mnou někdo, jo, tady v 9 nebo v kolik. Jak já jsem pochopil, co se děje, jo. Mně to přijde jako podstatný se vyznat v tom všem, vlastně, co slyšíme, že ono to je hodně, že jo, prostě dochází voda a lesy jsou v pytli a otepluje se a co teda vlastně jako. Tak, jak víte, klima na Zemi bylo vždycky jednou nahoře, jednou dole. Jednou byla kosa, jednou bylo teplo, až nějakých 12 000 let naspátek se to ustálilo do té podoby, kterou dneska známe. A našim předkům to umožnilo se usadit, začít hospodařit a položit základ té dnešní prosperity, toho neuvěřitelného blahobytu, který nevím, jestli si to dostatečně uvědomujete. Například to, že na nadbytek jídla dneska umře víc lidí na této planetě než na hlad. Že se prostě víc lidí umře na přežrání, než kolik prostě zemře na to, že nemají co jíst. Nevím, jestli si uvědomujete, že za volantem umře 2x až 3x víc lidí, než kolik lidí umře násilnou smrtí, to jest ve válkách, teroristických útocích a při vraždách. Slyšíte to? Sebevraždama, to znamená, že se zabijeme my, umře 2x víc lidí, než kolik umře cizím zapříčiněním. To je přijde úplně fenomenální. Jenomže spousta toho blahobytu stojí právě na fosilní energii, což je to, co nám tady vytváří ten skleník kolem planety a planeta se ohřívá. Já jsem se narodil v květnu 71. Zjistil jsem si, že v té době bylo v atmosféře 328 ppm CO2, parts per million, jednotka, v který měříme tyhle ty plyny.
Asi víte, na tomhle srazu není potřeba říkat, jak jsme na tom dneska. Květen 71 328, květen 2019 415. Naposledy, když bylo tolik CO2 v atmosféře, tak člověk neexistoval. Na jižním pólu rostly stromy tenkrát. Teplota byla o 3 až 4 stupně víc vyšší a oceány byly o 20 metrů výš. Bylo to 5,6 milionů až 2,3 miliony na zpátek. Myslím si, že se to, co se děje, dá dobře pochopit na podobenství s lidským tělem. Všichni víte, že abychom byli zdraví, abychom fungovali, tak to naše tělo měří, nebo naměřili byste, když byste se měřili tělesnou teplotu, tak bychom naměřili 36 až 37 stupňů. Aby nám fungovaly orgány, tak by teplota neměla dlouhodobě klesnout pod 21 stupňů a neměla by se dlouhodobě zvýšit na 42, což je metaforicky to, co se začíná dít teďka s planetou, s oteplováním. To znamená, pokud nám nad 42 by začaly odcházet orgány, tak to je to, co se děje s planetou. Planetární orgány jsou oceány, ledovce, pralesy nebo lesy, korálové útesy, vzdušní oceánské proudy, řeky, jezera, podzemní rezervoáry, půda, flora a fauna. Co hrozí, taky všichni víme, už jsme si šáhli na to i v této části světa, extremizace počasí, část planety se stává neobyvatelnou, ať už z důsledku toho, že tam bude takový vedro, že to prostě člověk neudejchá, nebo ta část planety zmizí pod mořem, a nebo tam prostě dojde voda. Co se stane v důsledku tohohle? Spousta lidí se dá do pohybu, už se dávají, že jo? Ale vlastně to je jenom taková mikropředzvěst toho, co se pohne, jak se to pohne. A to v kombinaci s dalšíma krizema, kterým čelíme, což je taky důležitý si říct, že ta klimatická krize není zdaleka jediná, že se toho setkává najednou víc, tak to znamená nárůst populismu, omezování svobod a de facto konec světa, tak jako známe. Takže je to vážný. Je to zatraceně vážný na to, aby jsme šli aspoň na Staromák, aby nás tam nebylo 500, anebo aby nás tady bylo prostě, aby to tady praskalo ve švech, aby nás tady nebylo 15. Tak. To asi měsíc nazpátek, co jsem se Joža Pecha, což je slovenský klimatolog, ptal, jestli má nějaký dobrý zprávy, co se týče planety, když se díváte na parametry zdraví planety. Tak Joža říkal, že nemá, že to všechno jde prostě do kytek, furt. A co s tím? Za prvý, deprese, žal. A chlastá, ta já nevím co, jak se prostě řeší deprese, prášky, nebo se jde člověk zabít, to je jedna cesta. Nebo mám takový lidi kolem sebe. Druhá cesta je strčit hlavu do písku a tvářit se, že se nic neděje. A nebo to ještě aktivně popírat. Taky mám takových lidí hodně, nebo je pozoruju na Facebooku třeba. A nebo, a to se mi moc líbí, tady the cure for depression is action, jak jsem říkal, dělání, všechny smutky zahání, něco dělat. To mně přijde strašně důležitý. A já mimo jiný teďka dopisuju knížku po 5 letech, mám tam kapitolu o klimatu a tuto kapitolu já teď ji dodělávám a tu kapitolu já ji musím přepsat už po 5. Protože je to úplně jinak, než to bylo, já jsem to psal naposledy v lednu, ta poslední verze 4 je leden a teď to budu, aby už to šlo jakoby do tisku potom. A to je pro mě třeba giga naděje, co všechno se stalo letos. Já nevím, jestli si to uvědomujete, jak moc se to stalo součástí veřejné debaty. Co všechno se děje, jak se o tom mluví, i když se to třeba popírá, tak prostě se něco děje. A těch 250 tisíc lidí v Berlíně a 100 tisíc v Miláně, kdo to tady říkal, prostě je to... Mí děti tomu rozumí. Prostě je to 14 a 9 let. Takže mně to přijde vlastně, když se podíváte na stav planety, tak to jde do kytek. Ale když se podíváte na probouzející se lidi po celé planetě, tak jako já v tom spatřuju obrovskou naději. Co dělat za mě? Za prvý mě přijde důležitý udržovat se informovaný. Jak člověk si měří teplotu, chodí na blood testy, že chodíme na kontrolu prostě k doktorovi, tak stejně tak si myslím, že bychom si měli udržet informovanost o tom, co se děje. Já na to jdu tak, že mám na Twitteru x klimatologů, který sleduju plus nějakých organizací a co mi přijde smysluplný, tak prostě retweetuju. Je to pro mě důležitý zdroj informací.
pak se snažím číst knihy. Teď jedna taková, co mám rozečtenou, skvělá zrovna, jestli čtete Naomi Klein, Hardfire, o zeleným novým údělu. Taky taková paní, která se tomu věnuje. Pak čtu Guardian. To je podle mě deník, který jako nevím o někom, kdo by se tomu tady takhle věnoval v planetě, v jazyku, kterýmu já rozumím teda. A pak tady Arba Alarm, tady lokálně, jako je takový jako web, kde si myslím, že se dají sehnat informace. Tak a bod číslo 2. Přijde mi důležitý, aby jsme se opřeli do toho tlaku na ředitele zeměkoule. A myslím si, že je důležitý dělat, co děláte vy. Každý a dělá to, v čem je dobrý. Myslím si, že někdo je dobrý v ulici. Pokud někdo se umí jako přilepit k budově, se přilepí k budově, je to super. Já třeba na to nemám. Nebo teďka limity jsme my, že obsadili Rypadlo. To je jako super pro lidi, kteří to umějí. Já to obdivuju a podporuju. Myslím si, že přišel čas kromě ulice na žaloby, petice, veřejné dopisy. Kdo na to má žaludek, tak jít do politiky, kdo na to žaludek nemá, tak podporovat ty správné politiky s touhle agendou, chodit na tyhle ty besedy, psát blogy, točit videa, každý prostě co může. A přijde mi zelený Green New Deal, je prostě jakoby zajímavý směr, s kterými jsme se tady i v naší části světa mohli začít seznamovat a začít podporovat, protože se to prostě dostane do veřejné debaty. Tak. A tady mám ještě nějakých asi 8 bodů na závěr, mám to ještě říct, já už ani nevím, jo. Už jak je pozdě, tak já už jsem tady, už ani nevím, co říkám. Kromě toho, že informace, tlak na ředitele zeměkoule, a nejenom prostě, jako, co se snažím říct, že prostě nějaký recyklovaný kelímky jsou jako sranda, to je prostě blbost, jo, je to možná hezká psychoterapie, je to něco, co nás může propojit, ale nevyřeší to ten problém. Ten problém je systémový, musí se změnit systém. Kromě toho, ale kolibřík je stále důležitý, myslím si, že potřebujeme čím víc kolibříků, tím prostě líp to může fungovat. Proto mě přijde důležitý propojovat lidi, jakákoliv takováhle vesera se počítá. Přijde mi, kdo máte děcka, tak prostě se zapojit ve škole těch děcek, pokud děcka chodí do školy a vychovat prostě novou generaci, která bude aktivnější, která bude méně manipulovatelná, která bude schopná kritického myšlení a tak dále. Jestli tady sedí nějaký podnikatelé, tak si myslím, že je důležitý začít podnikat, jak podniká Patagonia třeba. To znamená, že tam je nějaký smysl a prachy jsou nástroj, prachy nejsou cíl, to je nesmysl, to je blbost, mýtus. Myslím si, že musíme jít od masa, od mlíka pryč, prostě je spousta jiných skvělých věcí, které se dají jíst. Teď jsem si povídal s chlapíkem, co řídí Sonnentor, nebo mi říkal, že všechno, co jedí doma, co taková zemědělská rodinka, tak všechno, co jí doma, většina toho, co jí doma, si vypěstují, to znamená i vychovají. A protože to, co vychovají, museli zabít, tak to prostě děti nechtějí zabít, protože si k tomu vytvořili vazbu. A že tím pádem maso jedí třeba dvakrát do měsíce, zcela výjimečně. Mně přišlo obrovsky inspirativní. Přijde mi jídlo, že jo, víte, že já nevím, kolik čtvrtina emisí jde prostě z toho šíleného průmyslového zemědělství a z toho přetahování potravin přes celou planetu, tak mi přijde, že jídlo si prostě musíme začít zajišťovat od lidí, už jenom protože se to nedá jíst, že to jsou samý pesticidy, tak prostě od lidí, který známe, který se chovají v přírodě šetrně a KPZK, obživa, těch cest je strašně moc, my už nemusíme dneska chodit do supermarketu. Přijde mi podstatný podporovat místní ekonomiku, drobný podnikatel a vyprdnout se na ty nadnárodní korporace, které jenom odsávají hodnotu z míst, kde působí, což je jejich úkol. A co se týče dopravy, tak myslím si, že můžeme všichni chodit daleko víc pěšky, na kole a veřejnou dopravou. Otázka, kdo potřebuje vůbec auto v Praze třeba. Potřebuje v Praze auto, proč každý druhý Pražan jezdí autem? To já vždycky žasnu. A poslední bod, myslím si, že je důležitý se z toho hlavně nepodělat a nezapomenout na to, že tady máme život, který máme žít k nějakému užitku ostatním a ke své radosti. To je všechno, co jsem chtěl říct a strhnul jsem svůj osobní rekord v tom, kdy nejpozději je možné vystoupit. Tak děkuji, že to k něčemu bylo.